Ve čtvrtek 29. a v pátek 30. července bylo po celé republice pozastaveno vyřizování občanských průkazů a cestovních dokladů. Důvodem byl přechod na nový systém, který bude vydávat doklady tak, jak to požaduje nový zákon v rámci bezpečnostních opatření Evropské unie. Funguje to, máme z toho radost, protože jsme měli strach, co bude v pondělí, jestli to opravdu pojede nebo nepojede. Systém funguje, největší změna je ta, že i občanské průkazy, stejně jako cestovní pasy, se vydávají s biometrickými údaji, což dřív nebylo. Ty biometrické údaje budou nahrány v čipu, v bezkontaktním čipu. Ten čip nebude vidět, bude přímo zatavený v plastu, v té kartičce. A bude se to týkat, nebo týká se to u těch nových občanských průkazů biometrického zpracování obličeje a otisku dvou prstů. Biometrické údaje nezůstanou uloženy v žádném vládním systému, ale pouze se přenesou do čipu. Nehrozí tak jejich případné zneužití. U dětí do 12 let se pořizuje pouze fotografie. Zajímavostí je, že se v novém typu občanského průkazu neuvádí tituly. Rodinný stav pak pouze na vyžádání. Do budoucna se počítá i s vynecháním rodného čísla. Co však držitelé průkazů pocítí mnohem citelněji, je automatické zneplatnění po jakékoliv změně v na něm uvedených údajích, hlavně tedy v případě změny trvalého bydliště či jména. Uvedete-li si na občanku rodinný stav, tak i po jeho změně je třeba doklad vyměnit. Do teďka platilo, že ta občanka byla pořád platná. Až jste přišla na úřad, požádala jste si o nový občanský průkaz, starý jste vrátila, ten průkaz se zneplatnil. Teďka je to tak, že občanský průkaz platí 45 dnů po změně a pak se v systému sám zneplatní. Ztrátu i odcizení dokladu je nutné nově ohlásit na policii České republiky. Ta doklad zneplatní. Je však nutné si ihned vyřídit doklad nový, stejně jako při každé změně v údajích. Všechna potvrzení o občanském průkazu a potvrzení o změně údajů zapisovaných do občanského průkazu, to byly ty zelené kartičky, tak se přestávají vydávat. Zůstává jenom potvrzení o změně trvalého pobytu. Čekací lhůty na doklady se nijak nezměnily, došlo však k navýšení některých cen. Nařízení Evropské unie počítá s postupnou obměnou dokladů. Dosud platné občanky tak budou platit do skončení své platnosti, nejdéle pak do 3. srpna 2031.